se mnou nerezonuje myšlenka toho, že jsme se snažili vyrovnat mužům. Já takový jako pocit vůbec nemám. Některé ženy vůbec nepotřebují chodit na masáže nebo jít prostě, já nevím, běhat. Možná potřebují něco jiného a mít ten prostor na toto zjistit je strašně důležitý. Mě třeba první, co tam napadlo, tak je, že mám pocit, že se tak jako hodně zdůrazňuje význam jako vlastnosti se přizpůsobit u ženy zejména, že je to nějaká jako ctnost, a aby se dokázala přizpůsobit a už to vlastně implikuje to, že pak tím musí potlačovat trošku jako sama sebe. A já myslím, že to bylo jako krásně řečený, jak se to táhne jakoby napříč těma generacema, že to není jenom naše osobní trauma nebo osobní věci, které nás potkají a které jsme třeba nezvládli nějak jako zintegrovat do té naší zkušenosti, ale že jsou to i věci, které se táhneme z těch předešlých generací. Protože tak, jak vnímám trauma, je, že je to nějaká jako výrazná zkušenost, která v nás zanechá, která přepíše takové to defaultní nastavení, jako to, co my jsme. Když už prostě z nějakého důvodu nelze jít tou cestou té psychoterapie nebo nějaké jako léčby duše, tak samozřejmě to, že ten člověk může, nebo že ta žena může dojít za tou kamarádkou a někde prostě u kafe si popovídat, je taky důležitý. A já bych jako dala důraz na to, na ty rituály, nebo na to, že to je něco pravidelného, něco, co se jako opakuje. Že to není jenom někdy, nebo jenom jednou, nebo párkrát, ale že to je něco, co má prostě v tom životě jako místo. Mě vlastně pořád nějak fascinuje, že vztahy jsou vlastně jako něco, co je tak klíčový pro ten lidský život, ale nikde se jako neučí, nekultivují.